Praise the Lord. My name is Mafani Linda. I'm a Cameroonian living in Germany. Jsem z Kamerunu, Linda, bydlím v Německu. 2018, my mother died at the age of 33, cancer. Moje matka zemřela na So rakovinu, when když jí my bylo elder 33. sister got to 33, she had cancer. Moje but she sestra, didn't když jí die. bylo 33, So when taky I měla got rakovinu. to the period of 33, Takže já, když jsem se I had dospěla a do věku swollen leg. 33, Then začaly mi by- otýkat nohy. as I was following the man of God, I knew it was a pattern. So I had to chase it spiritually. I came to Abuja then in Area 1. Na základě jeho služby jsem pochopila, že to je prostě vzor v naší The rodině. same day I entered Abuja prayer Area 1, it was on a mid-year fast, July V 2018. červenci I 2018, took kdy communion jsme in měli church and ten půst v polovině roku. And the swollen leg got deflated immediately and the pain ceased Instantně mi immediately. splaskla oteklá noha a bolest odešla. A pattern running in the family U at nich the age v of rodině, 33, když mother ženské passed bylo on 33, with cancer. matka zemřela na rakovinu. At the age of 33, Když bylo the elder 33, sister developed the její same cancer. starší sestře se When she vyskytla turned rakovina. 33, Když téhle sestře bylo swollen leg 33, měla oteklou that would have nohu, led to something else, která taky mohla skončit ran jinak. from Cameroon Z Kamerunu and came to Abuja přijela rychle do Abuji, in Dynamis International Gospel Center do Dunamis International Gospel at Center Area 1. v oblasti 1. And that leg, A ta noha, for 6 months, to trvalo půl got roku, deflated immediately. a ten otok splasknul hned. And she's still alive. And she will be Ona alive. je živá a živá To fulfill the number zůstane. of her days. Haleluja! My second testimony, that's how God opened after I left Area 1. A když jsem God odjela z opened oblasti drastic 1, doors. I came Bůh to otevřel Germany velké dveře, přijela jsem do and Německa. I got a deportation ban in the year 2022. V roce So my passport 2022 was with the authorities. Mě chtěli vyhostit, neměla jsem už So I pas, started pas a byl u nursing úřadu. training program at the 1st of August 1. srpna 2023. 2023 jsem nastoupila So the do government gave me na a kurz pro deportation zdravotníka. suspension because of my nursing program. a kvůli tomu, že jsem studovala na zdravotní And the sestru, letter tak they mě gave me odložili tu deportaci You are liable to have document when you finish your training 2026. a řekli mi, že budu mít dokumenty, až dokončím That vzdělání v roce was on the 4th of August I To bylo received the letter from the 4. government. srpna, kdy mi napsali And z few months úřadu. later, Po Commanding pár the Day started. měsících začal Commanding the Day In the month of October, v říjnu. Daddy made a declaration. A další He pastor said God řekl, will shake Bůh systems otřese věci, until what systém, you want will enter your hands. že ti vejde do rukou I to, held co on to that chceš. word. Toho jsem se držela. Few days later, a friend called me. He said, "Have you heard the new law that came out?" Po They pár are dnech mi debating volali, že over it." vyšel nový zákon. I said, "No." He said, "The law says everybody with a deportation and suspension A ten is zákon liable to říkal, have documents." že každý, kdo má odložené nebo So I zastavené was like, deportační okay. řízení, dostane And dokumenty. on the 25th A of 25. January ledna 2024, 24, I have the clip. mám tady The klip, man of God gave the word. boží muž dal slovo, He said, "Somebody, I Je- see a release." vidím He said, uvolnění, "Your passport is in the hands tvůj of the pas officers, je immigration v officers." rukou He said, "They will imigračních release the passport úředníků, for you." oni ti I ho have the vrátí, declaration. mám to tady, Yeah. On the má tu 25th January deklaraci 2025. 25. He said, "I ledna see a 25. release." Vidím, že uvolní I pas. claimed the word. A tak And jsem in se the, on držela the toho 18th slova of March, a 13. března the immigration sent me an mi email. imigrační úředníci He poslali said, "Put all e-mail, your things together že and mám come dát and receive your dohromady documents." dokumenty a přijít si pro doklady. Somebody that was on the deportation list. To byla osoba, Just která by byla na one prophetic deportačním seznamu. The Díky system will be prorockému shaken, slovu, laws že will systém be se overrun, změní, overturned, zákony se And promění today, a dneska the document is in her hand. má doklady And she's here to return all the glory to a God. dává Bohu slávu. Number 3. In the course of my training, A v průběhu mého výcviku I was failing all my practicals. I did the first 2 practicals, I failed. jsem propadala ze všech praktických So on the zkoušek. 13th of November, A v / listopadu 14 November, during the commanding the day midnight prayer. Během Because půlnoční Daddy modlitby. always say, well, they don't keep quiet when your destiny is being decided. Jak říká vždycky starší pastor, že So the teacher they always send to me to nemlč, make když me se fail. rozhoduje o So on tvém the 13th osudu. of November 2024, V roce 24 v I was listopadu supposed to have the 3rd practicals jsem on the 14th. měla 14. jít na So třetí Daddy made praktické the declaration. zkoušky. He says, I Starší see pastor somebody říkal, in an examination vidím period. někoho, kdo je He v said, "It is a zkouškovém literal období. examination." Říká, je to opravdu zkouškový
zkouškové He says období. it is a literal examination. He said this exam you have done it before and you have failed. They say you Ty failed. jsi propadla v téhle He said, go zkoušce, and do it this time and ale come běž back to victoriously. udělat po třetí a dáš That jí. is how on the 14th A 14. I went on the jsem šla practicals. na praktické zkoušky Instead of me a having místo the notes toho, 5 like before, I abych, had 2. abych For those who live in Germany, I used to have 5, but I had 2. místo 5 jsem dostala 2. Yesterday I was healed of a chest pain also. Včera jsem byla uzdravená z bolesti Yeah. prsou. So Well, the summary of it, this last one, you were poslední. deviating now. By that prophetic word that came in Skrze to commanding the prorocké day, slovo, které midnight vyšlo prayer, o půlnočních of modlitbách 13th going to the 14th of November. z 13. na 14. 2024. listopadu 24. I see somebody writing the exam Vidím that I failed a couple někoho, of times. kdo She confirmed that with the clip. We listen to it. dělá zkoušku, ve které selhal, ve které That word propadnul. went ahead of her. Ale to slovo vyšlo před And she ní, sat that exam again on the 14th. ale na 14. of November. listopadu And that word tu zkoušku was díky confirmed tomu in her life. slovu složila. To Today slovo she has bylo passed that potvrzené, exam. zkoušku má za and sebou she's here to give God a all the dává praise. Bohu slávu. Give God